Blbě se ti to ponese. No já mám, že to jde. Štíty chceme nechat. Pojď, já jdu po tebe. Štít odnáším. Já donesu teda, jestli to. Tak jo, dnes. Štít tak prosím nebezpečí. Ale počkej, nejdí to musí dát kuličky. Nesmíš nám? Let's go. Super, tak 4 kg. Nádherná hra. Je to tam, Aši. Super, super.